směrem k jiné soustavě. Oni tam jenom sedějí, ty Unbidden. Nevřeši, že mi budu muset projet ještě tou, ještě avabiánskou soustavou u říší, než se dostaneme k těm Unbidden a než otestujeme naše nové zbraně, jak pokračuje obrana. Pokračuje. Jo, tady je Elgata, aha. To byla jenom... umělá inteligence v praxi? Oj, shit, oni je probudili a vyprovokovali? Skočej? Neskáčou. Okay. Construction complete. Neskáčou, čekaj tam. No tak to je pěkný, no. To je pěkný, takže... OK, wow. Wow. Super, díky koule. Ještě pro zajímavost, pěšky bych sem to dal za 72 hodin. To bych v pátek ráno vyšel, co? V neděli tam budu. Jenže já se cestou ztratím, takže... Co to je? Ha, se můžeme taky naházet nový lidi. Se můžeme naházet lidi? Se můžeme naházet docela dost lidí. Co máme v mínusu? Jo, jakože mi to vyprší. Jo, mi nedáli, že mi dojdou. Ale prosím tě. Vy toho naděláte. Jak se to jmenuje? Secundus. Resettle. Secundus. Building ruined. Bych se mohl taky příště podívat. Bych se mohl třeba příště podívat. Jestli koule dostanu od doktora ještě někdy palačinku. Nesázel bych na to. Palačinky jsem nedělal dlouho už. Palačinky jsem nedělal dlouho už, no. Ty jo. Ačkej. Zaspomínáme. Tady nenajdu. 1800 fotek. 1800 fotek to asi nepůjde. Palačinky, kde jste palačinky? Co, dal bych si palačinky. Samý jídlo. Samý jídlo. Samý jídlo. Ale palačinky nikde. Jo, to nenajdu. Řekni mu mle, pokud je doma. A co jí mám říkat? Co bych jí měl jako říkat, nebo? Jak mimo téma, myslel jsem, že ten předmět, co ti z jednotek dělá pokrevní, tak nějak ničemu nechápal jsem jeho využití, už jsem ho zjistil, je moc užitečný a moc dobrý. Hele, dneska jsem koukal na Ponyhofa a hrál jednu hru právě s tím předmětem a s pokrevníma. Jako jo, když ten předmět hodíš třeba na nějakýho
jako já nevím, možná Medúzu nebo nějakýho Shadowfienda nebo někoho, kdo dělá hodně damage a dáš si tam nějakýho drobného obětního beránka, jako toho černoknižníka, že jo, třeba do čelní linie, který hnedka zemře v první sekundě boje. Mhm. Ať mi udělá palačinky. Já vařím. Ženská, udělej mi palačinky. Jsi přeci ženská, ne? Musíš vařit. Chlape, vyměň mi tu žárovku v autě, jsi přece chlap. To jsem udělal. Ah. No. No. Jak to? No. Prednou by mohla. A proč by měla, jako, nebo... Chápu. Ach, jo. Copak nejsem schopen si udělat vlastní palačinky? Beta Cieli. Dorazili nám... Nedorazili, to je battleship. Jo, to je ta vyrobená, okej. Okay. Kde je ten titán? Čeká se na titána. Čekání na titána. No, když na ně mám chuť, no tak si je udělám, ne? Když na ně mám chuť. Oskoksové to tady dobývají. Ty jsou stále nečinní. Tohle bude dnešní úkol. Otestovat naši flotilu, naše nové zbraně a technologie. Jo, a já bych měl asi koupit minerály od někoho. Koupíme na trhu. Market. Minerály. Wow, 1:2. Boj. To není dobrý. Jak to? Jak to? Nevím, tak to zkusíme tady. Jasně, samozřejmě, že jste rozbitý stále. Jo, ty budou mít prd minerály, to blbej kurz ještě ke všemu. Co vy, to bude to stejný asi? Ne? Ne? What? Stal? To je trošku moc na moje nervy. For trade deal, minerály. Ten jich má furt dost. Ale mám okej pocit, že už nechce. Consumer. Nechce. Furt mají naše toustovače z minula. Jo, jednak u jedný to taky nechtějí. Shit. To jim nabídnu, nic jinýho. To je fakt 1:2 taky. OK. No, aspoň to připadne jim, našim spojencům. Aspoň to připadne našim spojencům, když ne. Nazar Drizde, vítej. Construction complete. Jap. Už to tam je. Nestavili jsme ještě někde něco, no pokud jo, tak už na to nečekám. Kde jsou Unbidden? Tady jsou. No, Diryové jsou pěkně v háji. Jo. Už jsme dorazili. Tak, to je naše kompletní flotila. Víc nepostavíme, nebo víc nedáme do jedné flotily. Teď otázka, který z našich admirálů je nejlepší. Kde jsou lídři? Myšáček, ty nejsiš ani psionik, tak nic. Myslím, že jsme se shodli, že ten Infer... Ne. Christian, myslím, že nejlepší, ne? Nebo... Ne, Azrael? Hmm.
Kristian, myslím, že. Protože má fire rate, ne, ty máš ještě weapon damage plus 5. Ale combat disengagement chance minus 33%, to znamená, že přijdeme o třetinu víc lodí než... no, ne, že přijdeme o třetinu víc lodí, ale že o třetinu menší šance, že se že budou pryč. Můj příklad, oba pokrevní plus dva předměty pokrevních, takže jsem měl celkem 4 pokrevní, zemřel první, zbylý 300% damage. Zemřel druhý, co jsem tak nějak vyzkoumal, tak zbylý dva dostali 200%, zemřel třetí a zbyl tam jako poslední trolí válečí 300% damage. No tak to jo. To teda. Ale to je dost jako náhoda, no, mít ty dva předměty asi. Azrael 196 let, no, je to 0,02% šance na smrt, to není moc velká šance. Kuba Šmejka mladší 195. Když to možná pustím dneska, tu hru, tak se dočkáme něčeho. Pošleme dvě flotily. Protože ta jedna to podle mě nedá. Druhý nejsilnější je, myslím, že Kristián. Takže Azrael vzhledem k tomu, že je nepřítomen, mám takový pocit. Tak přenechá své lodě Kristiánovi. Proč se to převrátilo? What the fuck? Ne? Co se to prohazuje? What? Seru na to. Okay. A zrad dostane chřipku, nebo vidí si ve sprše a dostane infarkt, no. Kolik máš? Máš málo. Dostaneš ještě... Ale šraud další, to bude sranda. Dostaneš ještě další posily od myšáčka. Rozhodně disruptor. A rozhodně dvě Vigy a jeden tenhle ten. Co tam je dál? Máš disruptor? Nemáš. Kdy... Třeba, proč ne? Dostaneš to víc asi. Tak. To budeme pěkně vyčerpaný. To já mu dám snad všechno možná, ty kráso. Jo, ještě mu dáme tu bitevní loď poslední, tak. Zajímavý, že on zmizí, ten lídr. Jo, protože jsem dal tu loď, na který jakože byl. A ta hra ho automaticky nepřesune na jinou loď v té dané flotile. To je hloupý, okay. My už nemáme ani místo na flotilu, okay. To je 8, to je akorát, okay, tak jednu bitevní loď můžeme postavit. Cool, a co jsme doskoumali? Naval capacity, proto nám to navýšilo se, okay. A co můžeme dál? Administrativní kapacita teďka, plus 15, no to nám strašně nám to pomůže teďka. Strašně nám to teďka pomůže. No stejně tam není větší... No dostáváme ty penalizace za ty technologie a tohle. Ta cena těch technologií je obrovská. To je docela blbý. Ale odemkneme tohle třeba, proč ne?
Sice to z toho asi nic nestihneme postavit. Takže máme dvě obrovské flotily, které se proletí. A Shroud, jasně. Reach to Shroud, Flock of Spirits, Glowing, bla bla bla, increase unity, increase army morale, increase weapon strength. Tak co, zvedneme unity. Unity, morálka nebo síla. Unity, morálka nebo síla. Můžete psát do chatu. Připomínám, tohle je vyšší šance. Vždycky, když byla vyšší šance, tak se to nepodařilo mimochodem. Tohle je střední šance, tohle je malá šance, že se to podaří. Unity je na tradice. Tady. Morálka armády, což je k ničemu, protože to je pozemní armáda, a nebo síla zbraní, což je docela fajn. Takže pište. Unity, morálka, síla. Jsem zvědavej. Jsem zvědavej, co vymyslíte. Síla, unity, síla. Síla, to vypadá docela jasně, OK. Our telepaths have managed to establish the primary contact between the Shroud and our starships using the psionic powers. Our crew members are now able to augment the strength of... What the fuck? OK, wow. Na 60 měsíců máme weapons damage plus 20%. Ha. Huh. Takže pětkrát po sobě dám možnost s vysokou pravděpodobností úspěchu, a nikdy se to nepodařilo. Teď dám, kde je nízká pravděpodobnost úspěchu a podaří se to. Jednou. Hnedka, na poprvý. Ha. Tak jo. OK. Edikty, ještě když jsme u těch bonusů. Energy weapons plus 25%, volatile armor, explosive ammunition, shield boost. Sublight speed asi nepotřebujeme, senzory. Kolik máme těch věcí? No, volatile mode nám dochází mimochodem. Exotický plyny. Krystalů máme hodně. No, to můžeme, senzory, ať je zachytíme dřív. Měsíční influence plus 5. Za Unity, wow. Naval capacity plus 20% na 13 let, ship upkeep. Tohle je late game, tohle je na závěr, kdy už nepotřebujete Unity vlastně na ty perky a tyhle ty tradice. Takže to je nová jako, no nevím, jestli je nová, ale Starbase upgrade speed. Megastructure build speed. Tohle by bylo dobrý. Nedal si hlasovat? Co jsem nedal hlasovat? Když máme tolik toho Aloise, tak bychom mohli tady aspoň stavět nějaký platformy, že jo? Když už tak už. Jantový kanon by to chtělo. Jo, my to nemáme na citadele tady. OK, tak už je citadelu. Tady nejsou obranný systémy vůbec. Hele, tohle mi sem dej, to za prvý. Počkej, uděláme to jinak. Prvé tohle, to bude rychlejší. Možná sem dáme i loděnice, aby to bylo... I když tady jsou blízko nějaký další soustavy, tak tady není potřeba mít dvojitý loděnice. Takže sem dáme Anchorage, další na kapacitu. A dáme sem... dáme sem gun battery. Sem stavíme to logistik a sem postavíme TIADDA command center, galactic ambitions, ship fire rate, defensive aura, listening post, ne, defense grid supercomputer, defense platform plus 8, wow, dáme to, ale. Slava Zerismu, nazdar Bouci, vítej. Ano, Kubo, podařil se nám Shroud na nejnižší šanci a máme na 60 měsíců plus 20% weapon damage.
Tak, naše flotily, proč tady není sakra přiřazený Christian, děkuji. What the fuck? Oh, to jsou druzí Unbidden. Chrlí další a další flotily, okej. Už se dostávají i do naší části galaxie. Už se dostávají i k nám. To? Jo, ne, dobrý, jsem blbej jenom. OK, tohle musíme. Já jsem říkal, proč to není zvýrazněný a ono to ještě není odemknutý. Ono to ještě akorát není odemknutý, tak. Oni... Jo, Oni možná rozpoznali tady... nebezpečí ve formě oskokse. Tak na ně hnedka jedou. Co ta kaloktora tady má? On má tady nějaký flotily, ale to nebude stačit. To rozhodně nebude stačit. Co pak chaos útočí? Něco takovýho. Je zajímavé, jak ty mechaniky jsou v těch hrách vlastně všechny stejný. Uděláme zajímavou endgame mechaniku. Bude útočit nesmírně silná vlna nepřátel na hráče. Jej. To ještě nikdo nikdy nevymyslel, nikdo nikdy neudělal. Hejníčko. Hejníčko, 100 tisícová flotila, mimochodem. 100 tisícová flotila. Ale jsme dohromady 100 tisíc. Jo, to se ještě nepostavil. Ups. Zničili obchodní stanici. Oni to mají jenom naklajmovaný, ty oskoksové. Snad level 9, budeš první? No, nevím. Tak, kde se s nima střetneme? Jsem zvědavý, jak ty naše zbraně budou proti ním účinný. Jsme uspůsobili flotilu, no, vůbec lodě. Máme bonusy, kde se dá, máme bonus za perk, máme bonus za edikty, máme bonus od Shrouda. Takže... Máme bonusy všude možně. Když máme mimochodem tolik... Aloyze, můžeme to všechno vyupgradeovat. Ale padla, jestli jsem tak chtěl. Kde jsme? Tady jsme. OK, co tady dělají? Čekaj. Turim. OK. Se mi úplně nechce tam letět. Když tam čekají hnedka. Nedá se tam, nedá.
Jenom jedna. Pošleme prvního Kristiána. A hned na to tam poletí Infer. Počkej, u ní, já to chci vidět. Jak se jim... A, šíty a hal mizí hodně rychle. OK. To se docela roztekli. Přišli jsme ale o nějaký lodě, přišli jsme o battleship jsme přišli, shit. Pardon. O zedarianský kladivo jsme přišli, zedarianský kladivo přišlo o bitevní loď, dva křižníky a destroyer. Jeden křižník ztratil zedarianská flotila a tři destroyery. OK. A mimochodem... shit. Posuň se sem. Jak jsme na tom? No. Nemůžeme letět zpátky a opravovat se. Jenom počkáme, až se nám nabijou znovu štíty. Počkáme, až se nám znovu nabijou štíty a pak vyrazíme. Zatím na beta celi nastavíme výrobu nových lodí. Se připravuješ na něco? Ne, zase stají. To je konstrukční loď. Konstrukční loď. A druhá flo... Construction complete. Zvládneme dvě jejich flotily. Ne. It was at this moment he knew. He fucked up. 50-50. Construction complete. Důležité teďka poskytnout krytí Maligovi, aby vyzkoumal ty trosky. A zjistili jsme, odhalili jsme jejich technologie. Trošku se tady jako úhledně seřaďte, proboha, no? Úhledně se seřaďte. To není moc úhledný, ale lepší než předtím. Daj se nějak ty brány jako ničit nebo deaktivovat nebo něco, protože to je takový hodně na prd. A? Cože? Metallic. Hmm.
A odkud jsi to letěl? Odkud jsi to přiletěl tím experimentálním pohonem? Možná z tohohle, že jo? Nebyl jsi odsaď? Možná. Přiletěl z východu. Není potřeba zničit jejich stanice, no to je potřeba zničit. Tady myslím, že započali svou trabůr, ne? No, je potřeba zničit jejich stanice, to každopádně. To bez pochyby. Ale je potřeba zničit, myslím, že tu jejich hlavní. Tady máme přelidněno. Felidněno. Tři krystaly navíc, to je krásný. Postavte Paradise Dome. Byla samostatná budova dřív. Paradise Dome. Alex vivisected. Extradimensionální zbraňový systémy. Ha. Zajímavé. Za jak dlouho budeš moct skočit? 67 dní, 2 měsíce to musíme vydržet. Tak. Pojďme zaútočit na tu jejich stanici. Štíty jdou dolů rychle. A teď jsem chtěl říct, co budeme dělat dál. Pojedeme zpátky se opravit, anebo skočíme bránou a uvidíme. Myslím, že nám odpověděli. Odpověděli za nás. Čitele flotila. Hammer. Tahle tam musí dělat veškerou práci. Inferova flotila. Dělá práci, krásnou práci. Myslím, že zvládneme zničit tak ještě maximálně jednu jejich flotilu. Oh shit, o co jsme přišli. Hele, v té bitvě se stanicí jsme přišli pouze o jeden destroyer, to je krásný. Ale teďka jsme přišli o 4 battleshipy, 6 křižníků, 5 destroyerů, 7 destroyerů. Fuck. Wow. Wow, ok, tady nemůžeme bojovat. Jo, ty kotvy, no, já vím. Co je tohle? Je to myšáček. No tohle je naše doplnění. Myšáčku jdi tady k Josefovi. Děkuji. Tak. OK. O cože jsme to přišli? O spoustu křižníků. 4 battleshipy, 6 křižníků. Teď by se hodilo to nastavit tu flotilu, ten fleet design, nebo fleet manager. A už jenom doplňovat. A už na to máme ty, už na to máme suroviny. Proč nemůžu přidat? Command limit is not enough for adding this ship. What? Why not? Hagla, dopryč, ty dopryč. Ty dopryč, ty dopryč. Už můžeme, ok. Jo, 129 je ta fleet, že jo, ok. Takže, potřebujeme, co potřebujeme? Byly docela fajn. Titána máme.
Battleshipy takhle. A ještě můžeme jeden křižník. Jo, jo, cool. A dáme reinforce, ne all. Add ship design to fleet. Ne, to ne. A... Možná bych měl odstranit ty destroyery a dát tam něco užitečnější, a co? Tam stejně žádný ne... Halo? Hro? Necháme tam zatím jednu tuhle z tu Vigu. A Titána tam necháme jednoho. Tak. Repair fleet. A kde... React station, home base. Oh shit. Nechci všechny flotily, chci jenom tuhle tu. Jak udělám, aby to doplnilo týhle flotile? Tady. Cool. On to funguje. Proč se moje flotila jmenuje Holy Zedarian Fleet, prosím přijmenuji na Flame Light. Protože ti předal myšáček. Tak. Tak. No, že dobrá, naše zbraňový systémy teda jako fungujou. 14 měsíců do raket, pak dáme dohromady nový typy ještě lodí. Cool. Ne. Sem, chyba. Ty ji taky doháje. Tak. Paráda. A mohli byste se opravovat třeba? Děkuji. Ha. Naši partneři obchodní. Nejsou to úplně naši vazalové, jsou to naši obchodní partneři. Tvoří se nové lodě, staví se nová flotila. No, řekněme, že naše zbraně fungujou. No, bohužel, ale zdá se být zásoba jejich lodí nekonečná. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, tam byla 17. 17. To jsou avabiáni. 17, 18, 19. 19 flotil. K
Každá osíle minimálně 52 tisíc. Jo, to úplně jako nedáváme. Kolik, že to bylo? 19 flotil, 19 krát 52 tisíc minimálně. To je 988 tisíc, takže cca milion minimálně síla. Je potřeba více zlato. Mouek? Zak, zak. Jo, bude muset trošku více makat asi. Construction complete. Jo, jako... My jsme schopni je zničit. Problém je, že my jako zničíme třeba s tím, co máme, s těma dvouma flotilama, zničíme... Co? Zničíme třeba tři flotily jejich. Ne zároveň, ale postupně po sobě. Ta třetí už je... už máme ztráty docela solidní, takže se musíme vrátit na zpátek. Než se vrátíme zpátky, opravíme, doplníme a než se vrátíme zpátky do boje, tak mám pocit, že přijedou minimálně další tři flotily, ne-li víc flotil o stejné síle, těch Unbidden. Takže jak si úplně jako nestíháme je ničit rychleji, než oni to stíhají doplňovat. Mám drobný pocit, že to je takový jako lehce jako boj s větrnými mlýny, ale... Nevím. Tak, dochází nám zase minerály. Schválně, ještě než zničí Diry, tyhle ty milé ještěrky. Yes, dej mi 4, děkuju. Nope, minerály chci. Máte minerály? Než vás kompletně zniče, já bych si rád vzal minerály. Nechcete toustovače a varný konvice a takovýhle věci? Jo, pár chcete, 3000. A co energy kredity? Hele, a nechcete to? Jenže ten Alois, ten vám bude k ničemu. No nebude, vy postavíte lodi, ale ty lodi pošlete pak je tisícovou flotilu pošlete proti 50 tisícový. To vám dávat nebudu. Jo, energy nechcete, okej, okay, tak nic no. Tak hold, asi musíme Aloise, no. Mochodem vám to furt běží. Oni nechtějí ani Alois? What? Tak jo, no. Chce to více generálů? Generálů? Proč generálů? Ježíš, kdeže to bylo? A, ah, tady je 9 nezaměstnaných. OK. Oh, shit, ale jsme zbourali. Repair. OK. Kolik je tady? 76. Jednu populaci můžeme poslat do háje. Ale zbytek musíme nějak zaměstnat. Tohle zaměstnejte tak. Moutu máme strašně málo. Plyny, jeden jsme teďka dali. Co krystaly? Rakety, paráda. Výborně. Výbordelně. City District Housing plus jedna. To teďka potřebujeme teda hnutně. Za 15 000 je to rychlovka. Ne, potřebujeme nutně. Děkuji. Takže máme tady ship designer. New ship. Co je tak jako asi ideální? Křižníky nebo battleshipy spíš udělat jako základ té flotily? Myslím, že křižníky, ne? Jsou takový... No co bude mít nejvíc? To má tři sloty raketový. OK. Tady není žádnej, dobře, dáme tohle.
Tady nejsou vůbec raketový sloty. Oh, ok, takže battleship ne. Takže křižník. Co titán? Ok, takže křižníky. Jo, Colossus Situation Logu, vidíš to. Díky. Cože jsme to chtěli disruptory, že jo? A to má velký dostřel tohle. Retargeting range, Range 100, tohle má 30. Shit, to se bude muset přiblížit na hodně blízko, to je blbý, ale. Má něco větší dostřel? 60. No tak, ale zase oni budou moc střílet dřív, že jo? To je jedno asi úplně. Jestli to má dostřel takovej či makovej. OK. Počkej. Si nepamatuju. Tilgansul, to zní zajímavé. Já si nepamatuju, ne, počkej, dáme raketa disruptor, protože si nebudu pamatovat. Děkuju. Co oni mají za ty zbraně v těch na těch lodích? Co to dělá? Minus 50% shield damage. Oni mají problém se štítama. Dobrá. Tak jo. Ship designer. Oh shit, to je moc. Shield kapacitátor jeden. Dáme afterburner. Na křižník sice jste říkali... Aha, shit, to nemá... Shit. Můžeme dát jedničkovej aspoň. Že to nemá úplně smysl, ale ono to má smysl, protože se rychleji dostane na dostřel s těma disruptorama. V tom má smysl. Ale... Jedna energie. The fuck? To tam nedáme, what the hell. Tak nic, no, tak to zůstane prázdný asi, nebo já nevím. Co takhle si držet hranice a nechat, aby žvejkali nepřítele, stejně asi navíc nemáme, navíc teď flotila nemá. No jo, jenže oni jsou čím dál tím silnější, že jo? To je ten problém. Čím díly necháváme být, tím jsou, co jsem teda tak pochopil, já tuhle mechaniku neznám, jo, takže to je právě jakoby pro mě nový, ale co jsem tak jako tady zaslechl z těch střípků v chatu, tak oni prostě budou chrlit furt, dokud nezničím, to je asi nekonečný nepřítel, že jo, víceméně. Dokud nezničíme tady o tom Trabúru, pravděpodobně myslím, že byl počátek. A jakmile tohle všechno bude jejich, tak se tam nedostaneme. Teďka to můžeme tak nějak bezpečně proskákat. Vem si, že se zajedeme třeba semhle, skočíme na chvilku do bezpečí, já nevím, no teď to tady moc bezpečný není, ale řekněme, že by to tady byl bezpečný někde, že můžeme skočit jednou za 200 dní, tak nějak to proskáčeme. A pak skočíme třeba sem, tady počkáme. Tady je 100 000ová oskolská flotila. 13 000ová stanice. A pak skočíme přímo do Trabúru. To je zase můj jako myšlenka.
Oni sklízejí světy. A. Ah. Ha. OK. Zajímavé.